Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Úspěšný o fotbale a dneska jsem si pozval Šárku Pekovou. Ahoj. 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 Pojď se nám na začátek trochu představit, co děláš a čím se živíš. Tak, jak už bylo zmíněno, jmenuji se Šárka Peková, jsem fotbalovou reportérkou, aktuálně působím v klubu Bohemians, kde natáčím předzápasová preview, konkrétně na domácí zápasy. Ale předtím jste mě mohli vidět na O2 TV Sportu, kde jsem začínala. Jak ses dostala k práci moderátorky? A nebo klidně celkově přímo k fotbalu? Jak ses dostala přímo k fotbalu? Protože máš svůj blog, ale tam si na začátku psala o modelkách a o Instagramu. Ale jak ses dostala k fotbalu teda? To je právě velká náhoda. Nikdy člověk neví, kdo ho sleduje na těch sociálních sítích. A já jsem dělala přímo rozhovory s modelkama, soustředila jsem se spíš na Miss, jako Miss Face, česká Miss a podobně. Ale s postupem času jsem na té oficiální stránce postovala příspěvky, že jdu na fotbal, že sleduju tenhle zápas a podobně. A potom mě konkrétně oslovil Kamil Veselý, který mě objevil. Ten dělal v Tuscore agentuře. Oslovili mě, pak jsme měli zkoušku, řekli mi co a jak. Tak jsem natočila pár videí a na základě těch videí se potom ozvalo přímo O2 TV Sport, že hledají novou moderátorku. A jestli bych, no, spíše reportérku než moderátorku, tak jestli bych se mohla dostavit na kamerovky. Tak jsem byla zrovna v té době v Anglii a když jsem přiletěla zpátky, tak jsem tam šla a vyšlo to. Takže to vlastně přišlo ke mně naprosto samo, aniž bych to plánovala. Já jsem ani jako nečekala, že by to mohlo přijít. Mám rovnátka, což můžete vidět. Takže jsem se do té televize ani necpala. A co konkrétně ten fotbal? Protože jsi říkala, že jsi postovala, že jdeš na fotbal a že koukáš na fotbal. Tak jak jsi dostala k tomuhle? Protože znám holky, které koukají na fotbal, ale není to tak pravidelný. No, já jsem tak celkově nějak sportovně založená. Myslím si, že to mám díky tátovi, protože ten od malička hrál fotbal a sledoval fotbal v televizi. Takže já, když jsem potom byla malá, tak jsem třeba koukala na Champions League. Tam jsem fandila Chelsea dřív. Petru Čechovi spíše než Chelsea teda. A sledovala jsem třeba derby už jako malá, že mě to zajímalo. Táta byl slávista, takže jsem po něm fandila Slávy. A potom, jak šla Plzeň nahoru, já jsem totiž z plzeňského kraje, tak jsem začala sledovat fotbal víc a víc. Začala jsem se o něj víc zajímat a od té doby mě to baví, sleduju to. A když je v televizi nějaká romantika, tak já jsem spíš takový typ, že si radši zapnu ten fotbal. No a kdyby jsi měla vybrat finále Ligy mistrů anebo romantický víkend v Benátkách, tak co jsi vybrala? To je jasně, že finále Ligy mistrů. Jo? Hlavně třeba, když je Valentín, jo, tak spousta zamilovaných holek už vyhlíží ten Valentín. Já si vždycky říkám, ježišmarja, Valentín, hlavně, že začíná konečně Liga mistrů. To budou lidi rádi slyšet tohle. A vím, že fandíš Arsenalu. Říkala jsi, že se sledovala Petra Čecha kvůli, nebo Chelsea kvůli Petrovi Čechovi. Teďka teda fandíš Arsenalu. A dokonce ses dostala do mixzóny na zápase s Bazilejí. Je to přesně pravda? Tak. No, tak nám pojď povědět něco tady o tom, protože se dostala až k hráčům vlastně. Tak to bylo díky O2 TV Sportu, měli jsme to zařízený a oni vlastně ví, že Arsenal pro mě znamená momentálně hodně. Samozřejmě velký podíl má na tom samozřejmě Petr Čech, že tam šel, mám ho ráda to a sleduju ho. A mám ráda Mesuta Özila, což je pro mě charakteristický, kdo prostě vidí jméno Mesut Özil, vybaví si mě, pokud teda mě ty lidi znají. Takže jsem moc byla ráda, že tohle vyšlo. Navíc jsme tam jeli s rodinou od Tomáše Vaclíka. Takže to byl skvělý trip. Spontánní, taková hudá akce, ale bylo to super. No a bylo to tak, že teda nám to zařídilo to autůčko, jsme měli akreditace, takže jsme se tam dostali, ale bohužel ty hráči chvátali na letiště, takže s nikým nedělali rozhovory, takže to je velká škoda, že to nevyšlo úplně, ale byla jsem opravdu blízko. Viděl jsem právě to video, že to bylo těsně od těch hráčů, no. Takže to musel být super zážitek jednak. Potom jsi tam byla ještě s Tomášem Vaclíkem a s tím Marek Suchý ještě? Přesně tak. Jo. To bylo potom, že samozřejmě tatínek a bratr chtěli pozdravit Tomáše, měl tam i manželku. A tak jsme potom sešli potom dolů do garáží a tam jsme s nima prohodili pár slov. A potom jsme jeli zase zpátky do Čech a já jsem druhý den hned šla do práce, takže jsem jela non-stop. No a jak je to s Mesutem Özilem? Protože vím, že ty ho máš hodně ráda, což jsi i říkala.
A zároveň jsem viděl i, že ti komentovala nějaká fanpage Ezila, nebo nevím, jestli to byla přímo jeho oficiální, ale myslím, že to byla nějaká, nějaká fanpage, která ale měla hrozně, hrozně jako moc lidí. Asi jo, asi je to oficiální. Na Instagramu teda. No, no, oni mi vždycky lidi píšou, tyjo, Mesut Özil ti napsal. Já říkám, ježišmarja, to je jenom jeho stránka, jako to není on přímo. Se mě sleduje hodně těch stránek, hlavně to taky tím, že třeba občas postnu, že jsem v Londýně, tak potom, když tam postnu Arsenal, tak samozřejmě, když tam dáte hashtagy, že jo, Gunners, Arsenal, tak samozřejmě oni to vidí. A ještě když je to holka, tak lidi no jasný, pak tam dáte Mesuta, že jo, a oni to sledují a on mi jednou teda lajknul tu fotku v dresu od něj přímo, že byl i podepsán. To mi zařizoval právě kamarád Tomáš Kalas a dal mi to k narozeninám, respektive požádal Petra Čecha, aby to zařídil a dostala jsem to jako dárek na rozkam. Tak to musel hodně potěšit ještě od toho oblíbeného hráče. Byla jsem naprosto v šoku a jsem za to Tomášovi hodně vděčná. No a kromě Arsenálu se soustředíš hlavně, hlavně na Českou ligu, nebo sleduješ časem Českou ligu a říkal jsi teda, že děláš pro Bohemku. A Bohemce i fandíš, nebo pro ně pracuješ a víc fandíš třeba ať už Plzni nebo Slávy? Tak samozřejmě Bohemce fandím. Už jenom proto, že bydlím kousek nad Bohemkou a navíc já učím ještě angličtinu a němčinu na základce, která je s Bohemkou spojená. Jsou tam mladí fotbalisti od Bohemky, takže o to víc taky mi přirostla k srdci. A líbí se mi na tom to, že tam si nikdo moc na nic nehraje, ten kotel je takový fajn, nikoho neuráží. Nevím, mám to tam ráda, je to tam takový rodinný. Takže jsi v kontaktu nejen s hráčema, ale i s fanouškama? Jako s hráčema přímo z kontaktu nejsem. Jsem viděl teďka právě na Instagramu nějaký video, že jsi točila z tréninku? Z jo, tam chodím točit přímo na ty tréninky, ale já jsem taková, že když vím, že tam pracuju, tak se snažím jako udržovat odstup od těch hráčů. Není to podle mě vhodný, abych se tam s někým moc kamarádičkovala. No a co se ještě týče toho tvýho blogu, tak jaký má největší cíl ten blog? Protože ty o něm píšeš o fotbale, občas tam hodíš, jak jsem říkal, něco o těch modelkách, tak je to, že tam prostě jenom dáváš svoje myšlenky, nebo to má i nějaký cíl, že chceš, aby si někdo všimnul, ať už z jakýkoliv sféry? No v podstatě já už teď moc jako nepíšu upřímně. Teď jsem docela dlouho nic nenapsala. A spíš je to takový, že dřív jsem se možná hledala. Když jsem byla na vejšce, když jsem dělala magistra, tak mě oslovil jeden člověk ohledně módy, tak jsem psala přímo pro módní web a pak jako je to takový to, no dobrý, hezký, píšu o módě, ale já chci víc, já chci být víc sledovaná, prostě ta ctižádostivost, zdravost. Tak jsem řekla, tyjo, tak já spojím módu a rozhovory v jedno, známý osobnosti. Tak jsem to zkusila a můj první rozhovor byla Simona Krajnová, což jsem nečekala, protože když vezmete, že to je ona je osobnost, a jako mohla si říct, ježišmarja, tohle to je nějaký no-name, to nechci, jako, to mě nezajímá. Ale přes tu její PR manažerku jsme to domluvili a za to si jí cením, že si udělala čas a vůbec jako se s tím babrala v její pozici. A potom už to šlo samo, protože samozřejmě, když máte rozhovor se Simonou Krajnovou, tak potom ty modelky chodí sami. Takže potom nějak jsem si udělala dobrý jméno v tom, že ty modelky viděly, že píšu to, co mi fakt řekli, že si to nějak nepřibarvuju, nedělám z nějaký tam, že opravdu dávám normální otázky, nedávám žádný prostě ošklivý věci. Tak potom na základě toho šlo to postupně. Jenže potom samozřejmě člověk zkusil potom vydat i třeba něco negativního a člověk najednou zjistí, že vlastně ty lidi čtou snad radši to negativní. Jo? Fakt to tak funguje, já to vidím to tak, na té sledovanosti. Tak jsem občas dala tohle. No a pak jsem začala dělat ten fotbal do toho, tak jsem začala dělat víc fotbal. Jo, je to takový myšmaš, ale teď jsem fakt dělala už jenom ten fotbal. A ten fotbal ti hodně zvedl asi sledovanost, nebo ne? Protože neznám asi žádné, nebo je pravda, že já také reportérky moc neznám, nebo reportéry, ale neznám žádnou jinou reportérku fotbalovou, konkrétně fotbalovou v Čechách. Nebo je ještě někdo? Monika Čuhalová například ještě? Na ČT4 Sportu. Ta je známá, taky hodně je šikovná. Moc se mi líbí, jak pracuje, ale taky samozřejmě ona už má jinou praxi než já. Nemůžu se srovnávat s člověkem, který je třeba který se objevuje v televizi třeba 5 let. Nebo nevím kolik. Jasně. A já jsem v podstatě jako oproti ní ale ještě na začátku. Ale žádná jiná jinak holka tam není. Já vím, že v hokeji bývá dost holek, ale ve fotbale to tolik nebejvá. To je pravda. Takže si myslím, že i právě, ať už na tom Instagramu, ale i v těch videích, že ti to hodně pomohlo. Já jsem to četl i v jednom rozhovoru, že jak se tě ptali,
na vzhled, jestli si myslíš, jako, že ti pomohl ten vzhled, anebo jestli jsou tam i nějaký třeba negativa v tom, že prostě vypadáš atraktivně a pro fotbalisty je to prostě atraktivní v tom, že dejme tomu modelky a fotbalisti jsou nějakým způsobem spojený, nebo fotbalisti přirozeně chtějí hezký holky. Takže to můžeš mít i v tomhle lepší, ale zároveň to je i negativní v tom, že některý lidi ti můžou říkat, jo, je to jenom kvůli tomu, že je hezká. Přesně tak. A hlavně, abych řekla pravdu, tak se vždycky najdou lidi, kteří řeknou, já ta se tomu dostala nějakou cestou. No, jasně. A tak už jsem to slyšela třeba jednou, že jsem se dostala na OTT sport nějakou cestou. Ale samozřejmě tomu se člověk musí jenom zasmát, to je prostě závist. A myslím si, že ten, kdo na to nemá, tak se to stejně po čase ukáže. Samozřejmě nikdo učený z nebe nespad, takže chce to trénink pilovat. Já samozřejmě mám ty rovnátka, takže mám problémy občas s výslovností, ale samozřejmě snažím se na sobě pracovat a až mi je sundají, tak to zase bude o něčem jiným. Tak jo, teďka jsem se na to připravil na závěr 10 rychlých otázek, na který můžeš odpovídat, na který odpovíš buď, že ti dám na výběr dvě témata, a nebo na něj rychlá odpověď. Okay. Takže začínáme Plzeň nebo Bohemka? Bohemka. Facebook nebo Instagram? Instagram. Zápas na stadionu nebo doma v televizi? 100% na stadion. Fotbal nebo modeling? Modeling. Již fotbal, to je jasný. Oblíbený nebo vysněný auto? Bavorák. Životní idol nebo někdo, kdo tě nejvíc inspiroval? Můj táta. Čech nebo Ezil? Ezil. Největší sen, čeho by si chtěla ve fotbale dosáhnout? Být uznávanou reportérkou u nás. Nejlepší fotbalista v české lize? David Lafata. Úplně na závěr, pojď ještě lidem vzkázat nějakou message pro fanoušky fotbalu. Tak já to asi řeknu jednoduše a řeknu jenom sledujte fotbal, protože fotbal je vášeň. Tak já ti děkuji, že jsi dneska přišla, že jsi přijala pozvání. Já ti taky děkuji, že jsi ozval, bylo to fajn. A co se týče dalších dílů, tak budeme ještě pořád pokračovat s lidma z fotbalové branže a postupně přejdeme i na muzikanty a lidi z hudby. Ale pro dnešek už se loučíme a vidíme se zase u dalších videí. Tak se mějte, ahoj. Ahoj.